Eugenikové vypracovávali statistiky a říkali, že například 83letá alkoholička bude mít celkem 894 potomků, z nichž 67 bude kriminálních recidivistů, 7 vrahů, 181 prostitutek, 142 žebráků a 40 bláznů, celkem 437 asociálních živlů. A vypočítali, že těch 437 asociálních živlů bude stát společnost tolik, jako výstavba 140 činžovních domů. Idioten und Schwachsinnigen baute man aber Paläste und diese kranken Menschen waren gar nicht empfänglich für die Schönheit, mit der man sie umgab. Meziválečný Berlín byl nazýván evropským Hollywoodem. Významní filmaři té doby zneužili moderní techniky, aby zdeformovali tváře mentálně postižených do ostrašující podoby. Filmová propaganda zrcadlila obecně platnou představu krásy a zrůdnosti. Veřejné mínění vnímalo sterilizaci mentálně postižených jako nezbytný a přirozený zákrok. První zákon o sterilizaci méněcenných a asociálních živlů byl vydán v roce 1907 ve Spojených státech. Zákon umožňoval sterilizovat zatvrzelé zločince a duševně choré a v roce 1914 byl na podnět psychiatrů rozšířen na zloděje, recidivisty a alkoholiky. A v roce 1923 ho v Missouri rozšířili také na zloděje slepic černošského a indiánského původu, protože o zlodějích slepic běložského původu se soudilo, že mohou ještě nalézt cestu zpět a zapojit se do života společnosti usilovnou a uvědomělou prací. A v roce 1929 byl sterilizační zákon vydán ve Švýcarsku a Dánsku. A v roce 1934 v Norsku. A v roce 1935 ve Finsku a Švédsku. A ve Švédsku zůstal v platnosti až do roku 1975. V Německu byl sterilizační zákon vydán v roce 1933, když se vlády ujali nacisté. Umožnili násilné provedení lékařských zákroků v dosud nevídané míře. Yeah.